Zdravíš, že tady profesionály a přijítce Velkara, vítá vás u dalšího dílu zady Team Fortress 2. Jak jste si mohli všimnout, změnil jsem intro, dokonce i outro, ale to už bylo v minulém díle. Doufám, že se vám intro bude líbit, budu takhle měnit na hodně her intro, nebudu už používat tamto, protože je za prvý je ohraný a za druhý, že jakoby je pořád okola, to za prvý. O co ty, spy jeden. Já ho se nenajfnu. Hele, tady je. Tady ho máme spá jednoho, tak kde seš? Pojď sem ty svině. Tak výborně, už je mrtvej. Budu teďka měnit hodně grafiku kanálu, jak logo, to jsem teda změnil, ale ještě se není úplně dobrý, nevím, můžete napsat do komentářů, jaký na ně máte názor. Budu teda změnit teda i styl vyjadřování ve videích, protože začínáte docela dost dislajkovat a já nevím, jako, mě to začíná být docela jedno, protože ať já natočím, co natočím, tak prostě tam je nějaký dislike. Já se samozřejmě zavděvčím všem, chápu, asi už prostě mám tolik těch odběratelů, že už prostě nejde tam nemít dislike. Když chápu, třeba se vám to nelíbí, nevím, ten jailbreak jste natočit chtěli, tak jsem ho pro vás natočil a stejně prostě tam je 8 disliků, já to teda... No dobrý, tak jsem nejprve zisky vyndal. Já to teda nebudu řešit. Budeme se dál teda procházet tím Fortressem. Teďka začínám šetřit na nový počítač, takže plánu tak do 3 měsíců, že bych na něj měl být našetřeno, jestli teda vyjde všechno podle plánu. Takže Cemonixy, pusti tohle video za 3 měsíce, jsem zdravý, jak jsi to zvládl. Uvidíme teda. I vody se brali se jako přijít. Proto budu natáčet, počkej, tohle mi nepřijde jako. Začnu natáčet prostě nový série, hry, které se dají dohrát. Jakoby, jak mám teďka Paladins, Anthem a takovýhle série, tak teď začnu ukončovat, protože mi prostě nevím, mě to už nebaví točit, to je jakoby nekonečný, to můžu točit pořád dokola. Já nechám jenom to Team Fortress, ale to bude až tak za 3 měsíce, to teďka vůbec neřešte, teďka bude všechno pokračovat, jenom se bude měnit grafika kanálu. Tak no. Což bude samozřejmě logo, background, intra, outra, i když auto teďka je docela super a to intro myslím si, že se mi taky docela povedlo, takže uvidíme. Chci se vás zeptat, mám být ve videích vulgární, anebo mám nechat to komentování jako je doteď? Tady to video bude spousta otázek, tak doufám, že na ně odpovíte. Takže to je první věc, co jsem chtěl říct, hele, tady začnu trošku healovat. Když jsem si vzal toho medika. Tak tohle neustřídím ani kdyby se podíval. Takže oni nám tady jako budou střílet na spawnu, no tak to je super, teda to asi ten medic nebude moc skvělej, ale tohle je spy. Jsem rád, že ale toho spy to jde zabít i bez toho, že, jako, že ho to neoživí ta šípka, to je super. Jo, jestli mám teda změnit tu mluvu, to vyjadřování, nebo jestli to mám nechat, nebo já nevím. Uvidíme. Můžete mi to napsat, bude to teda super. Takže my jdeme teďka asi zabírat ty kupříky, máme jeden. Teďka se měnila mapa. Tak jdeme na to. Tady máme nějakého scouta, to bychom mohli trošku pohýlovat. Ježišmarja, to je, on má tu odrážecí šipku, no tak to je skvělý teda. Jo. Všichni pojďte na medika, no jo, no. Dobře, medik tady nebude fungovat na téhle mapě, máme 3 spáje, máme heavyho, bude trošku sranda aspoň. Jo, jasný, brokovnici, to bych možná změnil. Já jsem zjistil, že ta čokoláda vás přehýluje. To je rozdíl oproti sandwichi. Sandwich vám se jenom dohýluje do full HP, ale čokoláda vás přehýluje. Že máte třeba 350 HP, či nebo takhle. Tak moment, tohle mi připadá jako spájoš. Dejte ne s náma. Máš štěstí, kamaráde, jinak bych tě rozstřel na sračky. Tak. Hele. Tady zase nemají žádný... Pozor, tak to ne. Tak, to Heavy je mrtvej, výborně. Tak tenhle... Tyhle ty frajeři vypadají, že chtějí dostat, ale... Já se bojím toho snipera, oni tam mají snipery, ale ty tam odstřelujou. Co je, ty si nás chtěl kuchnou, no tak to se ti nepovede. Tak, jednoho jsem sundal frajera, výborně. Dám to pěkně. Tamhle ten má omráčení.
Jo. On dá zase kritik? Ono to lízátko ale fakt dává hodně těch kritiků. Já si, možná by se mohli zkusit pyra. A místo těch hrábí bych si dal to lízátko. Bude to taková sranda. Máme tady i brokovnici, kterou, protože jsem koukal na jedno minulý video, který jsem natáčel, a tam jsem to brokovnici jako dost luxusně dával, takže to můžeme zkusit. Wow. Tak to bylo dobrý. To má silnější brokovnici. Tak se ukaž. Tak krás jsem ho nesejmul, kůrně, a tomu zbylo určitě málo. Tomu zbylo určitě malinko. Ty vole, vidíte, jak je to silný, ta brokovnice. Za 126 děláš si srandu. Ty vole, tak to dává strašný pecky. Tak pojď. Vidíte, dal jsem mu kritik. Sem. Tak ty půjdeš, kámo, ty půjdeš. Sakra, heavy. Nice! Tři za sebou. Ty, ta brokovnice doporučuje, hrozně silná. Hodně silná, dává fakt velký pecky, jak jste mohli vidět. Hlavně, když dáte kritik za 120 ze skauta, tak prostě nemá šanci přežít. Ani náhodou. Tak jinak, vyšlo nový update na OBSko, ale mně přijde, že se to laguje. Já to asi mám blbě nastavený, ale... No, vyzkoušíme to potom, já to musím nějak dořešit. Teďka se snažím trošku obnovit... Jo? Nebo trošku jakoby zlepšit zase tu kvalitu toho mýho kanálu. Doufám, že teda, že se vám to bude líbit. To intro mi přijde fakt suprový. Tak, tenhle jde na kufřík, já si myslím, že tady má stejný Freddy Centrinu. Tady prostě to bude chtít nějakýho demomena nebo něco. To je špatný. Já jsem druhý, mám 8-5, docela to jde. Jako s tím pyrem, s tím dávám. Oni mají tam nějakýho, který má 5 za sebou teďka, killstreak, to bude ten scout, ne? Nevím. What? Vidíte, já jsem vůbec nezraňoval. Střel jsem přímo do něj, ta brokovnice mu dávala za 3 damage, nebo to bylo dokonce to pálení. Wow, tak ten dostal langoš. Hej, tak... Viděli jste, co zase kolik mu Pojď. Ty dostaneš raketku do ksichtu. Dobře, tak ne. Poslední pokus. No, dobře, tak tohle nebudeme riskovat. Protože už mám jenom na tu jednu raketku to, výdrž. To bych asi nezvládl. Ne! Kurňa, zase takov málo. Jim prostě vždycky zbyde tak 5 životů. Nice, ale dodělali ho, výborně. Kim je mrtvej. Kim je mrtvej a můžeme pokračovat dál. Co dal to zajímavou brokovnici? Jo, jasný, on sem prostě dá sentrinu. Já myslím, že tím pyrem to lidi nepůjde. Tady to bude chtít možná Soldiera nebo Demomena. Zkusíme Soldierika. Jo, já mám vlastně brokovnici, proto mi toto. Dostal jsem nějaký item, na který nejde kliknout, super. Výborně. Vypadá náš tým, no, jako vyhráváme pořád o jeden kufřík. Tahle mapa může být prakticky nekonečná, protože se hraje do 3 a dokud ty 3 kufříky neseberete, tak prostě se ta mapa neukončí, takže můžeme tady hrát celý odpoledne, ale to je super. Super to moc není, ale... Ne! Kolik má? Jo, double kill, nice. Tak, už to jede. Tady máme spáje, toho jsem rozstříhal. Scoutík. To nesejmu ani za nic. Hlavně on je nahoře. Heavyku. Jo, to je ten scout, který má tu pistolku. Jemu zbylo 26, já to říkám, že jim vždycky zbyde málo. To je ten scout, který má tu pistolku, takovou tu elektrickou, to by mě zajímalo, kolik stojí, protože mi přijde, že je docela vzácná. A on vás vždycky rozstří brokovnici a pak vás dodělá tu pistolkou, no, takže to je nice. Tady máme nějakého scouta, který používá tu... Ale tak, hele, tady máme... Jo, kdybych se aspoň měl trefit, to by bylo super. Nice. Vík je mrtvej. What? Přímo... On dal kritik lukem? Ještě. Jo, já ho trefil. Pomoc! Pojď sem! Tak ty dostaneš. Jdeme. Je tam! Sice jsem dal kritik, ale nevadí. Tak já si tam tady doletím pro APčka, nice. Ježiš, zase tady ten scout, já se z něho... Ale oni mě nevidí. Nazdar. APčka, prosím. Dobrý, výborně, můžeme jít nahoru. Tak tady se nám, moc se to bude dobře trefovat. Tak sentry na dole. Scoutík je tady.
Nice. Pojď sem. Ne! To se nedalo, těch už bylo moc. No, ten soldier tady taky není moc nějak on je dobrý, teda soldier tady, ale mě moc nejde. Já ho často nehraju. Já často hraju demomena a snipera, ale snipera tady fakt jako nedám. Možná snipera s lukem, ale jak víte, oni mají asi 30 scoutů, já zkusím taky scouta. Třeba to bude lepší, ale já se bojím těch sentry, no. Prostě my nesebereme ten kufřík. A měl bych se, třeba bych mohl jít medika a nikoho healovat. My nemáme ani heavyho. Nemáme nic? Já zkusím, my máme zase 4 prostě spy a ty snipery, jo. To je normálka. To je úplně normálka. Jo, tak ten mi dal ale dobře, ten mi dal dobře. Já mu dal asi jenom za 40 damage. No dobře, jdeme toho medika. Uvidíme, jak nám to půjde za medika. Když jsem ho hrál poprvé, tak mi to moc nešlo. Ale v tom intru je libovej medik, takže jdeme na to. Kdyby šel někdo heavyho, tak by to bylo úplně super. Máme tady demomena. Že pojďte. Tak tebe healnu, tak. Jdem. Ojo, neboj se. Ale dokonce se dostáčíme, ani nevím za co. Se hned podívám. Jau. Opatrně, takhle to ne. No jasný, já tě healuju, ale já mám málo HPek. HPš? Ta sentrina je docela špatná. A jestli na mě vylítnou ty scouti, tak jsem mrtvej. Okamžitě. No tak to tě moc nevyšlo. Tyba těch scoutů, tam je to pev utravný. Oni tam mají asi 3 scouty. Co to je? Pojď sem! O kurňa. No, tak teď jsem asi pěkně v loji. Já tě healnu, kámo, ale... Co se mi to dostaje? Uzdrav 200 spoluhráčů poté, co zavolají medic. Nice, no tak to je super. Za medicama málo achievementů, to bychom mohli nějak taky někdy udělat. Třeba achievement to. Speedrun nebo něco takového. Takže dokonce máme heavyka, já jsem druhý, teda mám 13-10, to nic moc není, ale tak já se snažím teďka hrát s tím medicam. Tak pojďte. Tamhle máš, tady tě vyhýlu, tady tě taky vyhýluju. Pohoda. Utrefil jsem ho. Ty mi fakt dávají ale strašný pecky, tyjo, to je... Sniper s lukem. Jo, někoho jsem trefil. Zase. Ne, tam jde Pyro pomoc! Pyro zapalovač trenek. Promiň, kámo, tak tobě nepomůžu. Nice! Já mu dominu díky tomu, že healu tady Pyra. Tak jdeme, ten se vyzná. Pozor, bere nám míč, bere nám... Dobrý, moc se nikam nedostal. Tak, tady scouta sejmu úplně. Výborně. Ten medic je fakt super, je dobrý ho mít v týmu, protože on strašně zachraňuje. Je to úplně nice, tak pojď, toho dáme. To dáme jak nic, má Natašu. Natáša. Je tak už trefíš ho už nebo ne? On je hloupý, on nestřílí do mě a stří do toho medika, teda stří do toho Pyra, ne do medika. Já jsem fully nabitej, takže jdeme. Ale nechtěl bych teďka dostat. Nemáš, tady tě healnu, tebe taky healnu. Měl jsem si vzít quick fix, ty tady to tím šlo. Hele, já mám jako Ibr. Já mám jako Ibr charge. Tady si healneme scoutíka. A běžíš, kdy tě healuju, ty macho. Bože můj, to jsou dneska lidi. Se nenechá ani vyhýlovat scouta. Ale jako neka... jako kousek. Pyro, jako ready to go? Jako mohli bychom to tam trošku rozstřílit, abych potřeboval nějakého demomena, který je schopný to tam zničit. Pojď. Ještě jedna rána. Nice, Jirole, máme assist. Fakt, mají jenom scouty. My tady přes tu sentrinu se nedostanou. Já jdu dopředu trošku, jdeme to zničit! Jo, tak ne, už jsem si to rozmyslel. Tak to byla Ibr! Běž ty vole, na co čekáš, máš Ibr charge. Pojď znič to, nice. Pěkně. Když jsem si dal jenom tu sentrinu, už tě asi hýlovat nebudu. Ale pořád žije, to sice takový pacient docela, ale... Pořád žije. Nice, pojď scoute, pojď, ty to dáš, já ti věřím. Healu scouty, to by se nemělo, ale... No jako ne, že nemělo. Jsem. Tyba, já ho nesejmu, toho šmejda. Já tady s tím něco trefit, vole, to je za trest.
To je za trest tohleto. A já jsem mrtvej. Kým mi dominuje, no tak to je skvělý teda. To je nádhera. Já jsem jenom zvědavý, jestli tuhle mapu vůbec někdy dohrajem. Pozor, heavy! O, sakra. No. Přijde mi, že když jsem teďka zapl tu výbor, tak jsme tam udělali velký bordel, ale... moc jsme tomu nepomohli. Rychle, rychle, rychle. Nice. Easy kámo, easy business. Healuju tě jak můžu. Teď vyjde. Berte si snajpera na tady té mapě. Proto tady tu mapu nerad hraju, protože tady prostě se snajpera... vykřivé jak... nevím co. Zase tady ta sentry. Tady jsem jednou postavil velkou sentrinu a to se prostě nedá zničit. To bylo úplně geniální. Prostě tam někdo přišel, tak to... Vy, ale já bych se mohl si zahrát toho. Já bych se mohl si hrát Inju na to. Inju na útok. To je ten pyro. Tento tady chrání tu sentrinu, to je hezký. Jako tady máme obranu, máme úplně úžasnou. To přesto neprojdou. Ale my neprojdeme přes ně. To je ta druhá věc. Tenhle mi dominuje. Dáme si Demomena. Nebo Heavyho nebo Demomena. Dáme si asi Heavyho. Trošku to jdem zničit. Jsem zvědavý, jak to půjde. Protože jak jsem všechno, tak jsme asi za 5 minut nepokročili vůbec o nic. Já už bych rád sebral ten kufřík, musíme se tam nějak dostat. Takže jdeme, nasadíme rukavice a jdeme na to. Jdeme tam dát, jdeme si pro ten kufřík. Pojďme. Takže tady máme snajpery, máme obsazenou šachtu snajprama, no tak to je úplně nádherný. Pojďte, vdejte, nice. Já se jenom tak podívám tady, jak to pro tyto to, kde máme hráče. Tady uprostřed prostě nám se nedostaneme, tam to oni ovládají. A já se obávám, že za chvíli budou chtít jít na nás, protože podívejte se na náš tým, ten je úplně skoro celý mrtvej. Dobrý, jsme se oživili. Takže jdeme trošku dopředu. Scoutík. Jo, máme medika, nice. Nikdo konečně dostal... Nikdo konečně se mu rozkvítilo v hlavě a můžeme... Tak, tady máme tu sentrinu, to jenom zničím, jenom tak, abych věděl. Toho scouta ale chci zabít. Pozor, já tě kreju. Důležitý. Já musím ale někoho sejmout, jinak se stane právě tohle. Že prostě já jsem nebyl schopný někoho sejmout, no tam jich je moc. Jich je opravdu moc. Že asi půjdu toho Demomena, ten dává velký pecky. Nemusí se tak moc přiblížit. Wow, nice. Ten to teďka ukázal, jak se to má hrát. Pojď ještě tohle. Škoda, škoda, ale málem. Tak já budu používat tady samozřejmě. On je se z toho jsme rozmázli. Vem. Nice, sentry do... On jí tam bude stavět pořád, ten blbý inženýr. To je pěkně nechutný, ta sentry tam, protože vyjdete hned vás střílí. Jemu to stojí jenom stovku toho metalu a dává to pěkný damage. Doufám, že tam není znova, ne. Bam! Tak ten má hodně málo. Další mi... Hej, mě dominou úplně všichni skauti. Mě dominou všichni... On má 12 životů, to si děláte srandu. Dobře. Jdeme hrát skauta, tohle mi přestává pěkně bavit. Tohle mi přestává opravdu bavit, protože ty skauti jsou tak otravní. Já jsem první. Mám 13-15, ale jsem první. Wow. To musíme mít hodně špatný tým teda, když je CMX první. Tak teď jsem dostal full omráčení. Wow, tohle bylo úplně maximální omráčení, to je asi na 5 vteřin. Ty vado, tak to je úplně brutální. Co jsem? Už zase. Já jsem mu netrefil ani nic, ani hovno. Já jsem mu nedal prostě žádný damage, kurňa. Tak a začnu být prostý, už to je tady. Tak sentrina se tady zase staví. Rychle tady dovnitř! Ne! No. Je to nějaký explozivní damage. O, pyro, Myslím si, že tady to video bude hodně vystřílený, protože už to začíná být nudný a pokud nezabereme žádný kufřík do 3 minut, tak to video ukončím, protože už začíná být fakt dlouhý a nikam to nevede. Mě by se trošku snažit. OK, jdeme zapojit všechny svoje skillové schopnosti a jdeme na to. Tak pojď. Kolik tady má to sentry? Dobře.
Dobře, ty vole, teď mě furt tam sentry tam bude zabít. Máme tři inženýry a nejsme prostě schopní se nikam dostat. Jdeme toho medika a jdeme to vyřídit. Medik je prostě, medik je největší síla týmu. Pojď sem. Výborně. Hýluju tě. Jdeme na to. Jseš ready? Dej ty bomby nedávej. Tady úplně... Běž radši dopředu a jdem to zničit. Pomalu se pomstíme všem scoutům. Oni skáčou, oni jsou dobrý ty, oni skáčou, já tam nejdu, ale takhle, protože já tady mám jako skauta na sobě. Který mi dost tady jako dost zničí. Běžte dopředu, nestůjte u bejsky. Hýlu tě. Výborně, konečně máme nějakýho soldiera. Tak jdeme do útoku, jdeme do útoku, máme medika, máme soldiera, máme všechno. Teď to je jediná možnost, jak se někam dostat. Pojď, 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 znič ho. Výborně, pěkně, pěkně, jdeme. Jdeme dopředu. Tak tady nekladou žádný odpor, protože jsme všechny uprostřed zničili. Zezadu. Dobré, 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 je to ta... Ou, škoda, škoda. Když se budu držet, tak ho můžu healovat takový prakticky do nekonečna, což je super. Tak tady, ty to vůbec nečekali, ty to ale brutálně nečekali. Já se nesmím nechat trefit teďka, jinak jsem fakt jako... Jo. Já se tady schovám trošku jenom dovnitř, pojď sem. Tak když tak zapínám Ibr, zapínám Ibr, jdeme na to. Tak tenhle chlápek to vůbec nečekal. Pěkně jsme to tady zničili, jdeme. Teďka na to. Já doufám, že jenom nebudou mít centrinu, protože teďka to asi jako nedáme. Kaš. Ne, nemají tady nic, mají tady jenom teleport. Beru kufřík a jdeme. Jdeme přes spawn, jo? Ty jsi blázen, ne? Dobře. Jdeme tudy. Sice to bude ultimátně nebezpečný, ale co se dá dělat? Tak a jdeme šachtou. Hezky, výborně, kufřík se posouvá, vidíte, když chcemo, když zveme medika ani dobeme soldiera, je to nesmrtelný kombo a prakticky tím zničíte úplně všechno. Teďka se dostat přes ty zatracený skauty, no to bude jak za trest. Jsme možná měli počkat, než se nám nabije Ibr na stovku. Ale dobrý. Stále pokračujem, že mě už dominuje i ten... Jo! Dokázali jsme se dostat přes jejich obranu, teďka jsme dokonce u nás na spawnu, já si myslím, že už nás nic nezničí. Dole máme sentriny, nikdo se sem nedostane. Nice. My to dotáhneme. Už máme druhý kufřík, ještě jeden a máme to tam. Pěkně je to tam. Tady těch healnu, kámo, trošku a jdeme dopředu. Je to docela intenzivní. Tak pojď ty heavyku. Jo, tady náš, tady máš healek. A jdeme, neboj se toho. Healu tě. Neboj se toho, to je hezký, ale... Já tady... Dostávám od toho soldiera furt. Hej, já zapnu Ibr chart, mě to nezajímá. Máme Ibr. Tady zapnu, kámo, můžeme jít dopředu, ale abych... Nice, máme dalšího medika, ty kráso, vidíte to, síla je v medikách. Za to odpovídá celý to intro. Takže jdeme na to, jejich scouti už vůbec nedávají damage. Tak tady máme heavyka, který trošku hoří. Pohoda a jdeme. Teďka zapneme Ibr a rozsekáme celý jejich spawn. O, už to lívujou, vůbec nemají žádnou šanci. Sice tohle byla zbytečná Ibr chart. O, pozor, spy. Nebylo to tak zbytečný. Spy je totiž za náma, můžeme jít pro poslední kufřík. Pozor, scout. Pomalu. Dobrý. Stále žiju. Ber kufřík a utíkáme. Pozor, spy za tebou. Sakra. Nevadí. Myslím si, že jsme zvládli jeden kufřík a... Který byl úplně suprovej, dokonce jsme se dostali skoro i ke druhému, už máme dalšího medika, takže já si myslím, že teďka už nebude jenom otázka času, než se tam dostaneme a ten kufřík ukradneme. Takže já to ještě, abych to rád dotočil, protože to intenzivně, já trošku vystřihnu tu střední část videa, kde to nebylo nějak extrémně zábavný. Takže jdeme na to. Tak, jdeme heavyku. Pojďte, jdeme dopředu. Víte, když vemete heavyho a s medikem, tak to jde samo. To je úplně ultimátní. Já už natáčím video sice 40 minut, ale to nevadí ničemu. Nenech si hlavně dát hlavu, to já tě jako zase tak neuhýluju. Jsem říkal. Nevadí, jdeme s Demomirem. Je dobrý, že ty své pacienty můžete střídat jako trenky, protože každýho můžete vyléčit. Nemusíte se starat o nějaký jiný věci. Oni mají strašně slabou obranu. Jo. Takhle si na sebe jenom upozornil. Já mám 60%.
Když počkáš ještě chvíli, tak, tak tam skočíme, zapneme Ibro a rozsekáme to. Tak počkej. Jo, on takhle kouká, jestli tam něco není náhodou. Já to budu krejt zezadu. No, je tam dneska nějaký věze městný. 80%. Teď ti akorát dojdou náboje, kámo. Já si myslím, že frajer už je bez nábojů. Tyma, tak to je nejvíc dobrý. Ne, dobrý, ještě střílí. Takže 3, 2. Jdeme! Ale na druhou stranu! On tady vystřílí všechny náboje úplně zbytečně. Jako já mu zapnu jíbro a můžeme to tady ničit flaškou, jo, to je bez problémů úplně. Takže jdeme zpátky a teď to tam jdeme zničit. Jak mi neřeknu teď, tak tam skočíš. 3, 2, 1. Jdeme na to! No, tak tady nic není. OK. Dáme vaj sentrinu! My půjdeme ale přes jejich spawn, my je teď. Pojď teď, pojď tudy. Brn náboje a jdeme. Já jsem nevěděl, jestli tady oni nemají sentry náhodou. Hele. Je, chudák. Neboj, stále tě healu, on má AVPčko, ale to nevadí. Pěkně, pěkně, za tebou. Budu tě krejt. Ale já bych potřeboval krejt sám sebe. Tak dobrý, stále jsem živej, já jdu trošku jinou i rudy. Já si myslím, že jsem ho odvedl a že už zbývá jenom málo a máme kufřík. Jo, my to vyhrajeme. Víte, medic je síla, medic je všechno. Sice mě teďka tady zabije. Nezabije! Ocem. Tak ty půjdeš, kámo. Výborně, doufám, že se vám video líbilo, nezapomeňte určitě hodnotit lajkem, napsat mi komentář a u dalších dílů se zase vidíme, mějte se, ahoj.